Exaltuje, no a potom hnedka se mrknem na Exaltehusa, jo? Já to je prostě... Tak pojď, tak pojď. A teď co? Teďka půl minuty počkáme. Teďka budeme zase den čekat a po další... Přijedeme to dneska? Jedeme... Máme neděli. Už se smívá. Jedeme ve středu. A počkej, druhý pokus. A teďka? A nic. Ale moment. Moment. Druhý pokus. Vidíme se kdy tam. Nebo třetí. Zkusíme. Co udělá? Yamaha. Yamaha. Není tam kvál? Stejné tlačítko. To by bylo moc jednoduché. Takhle je to. Takže pokračování. Čtvrtý pokus. Už to střelilo do výfuku. Už se to blíží. Tento motor potřebuje silnou baterii Samsung. Toto tlačítko. Počkáme. Jo! Jo! Je to tak! Slabých 5 minut. Je to vraždý. Ať to si tam plyn! Jo! Výborně! Kouzelné tlačítko! Vypre! Vypre Husqvarna! Vypre! Je to tam? Tak jo.